Vás krásně a srdečně vítám u karetního vledu pro pany a ryby pro rok 2022. Je to takové malé okénko právě do roku 2022 a já se budu věnovat právě znamení pany a podíváme se, jaká bude vaše největší výzva v roce 2022. Rozebereme si práci, vztahy, příležitosti, ale i osobní růst. Tak, největší výzva pro pane, a tímto vás i vítám. Pane, vaše největší výzva v roce 2022 je karta Blázen. Vy se budete muset naučit důvěřovat vesmíru. Kontrola nebo mít věci pod kontrolou v roce 2022 bude pro vás vaše největší výzva, protože Blázen zaznamenává, tolik se nestrachuj. Tolik nebuď v nějaké křeči, tolik nebuď v nějaké úzkosti. Nech, ať se ten život děje. Ani nevíš, čím víc tě můžu obohatit. A Blázen předznamenává, že mnohé ty věci opravdu vás budou velmi výrazně překvapovat. To je věc jedna. Ale druhá věc je, že nad mnohými věcmi nebudete mít žádnou kontrolu. Ty pany, které se snaží, řekněme, mít ty věci podle schémat, podle vzorců a podle nějakého plánu, to vám vycházet nebude, protože rok Blázna ve vašem případě znamená odhoď konečně nějaké starosti. Odhoď nějakou mentalitu, že všechno musí jít dle tvého plánu. Ani nevíš, kolik věcí pro tebe chystám a kolik věcí pro tebe připravuju právě tím, že se naučíš věci přijímat takové, jaké jsou. Takže překvapení, změny plánu, ale hlavně se po vás chce bezstarostnost. To znamená, ať se mi děje, co se mi děje, nevím, kde mi to může přitáhnout. Nevím, kde mi to může dostat. Možná se mile překvapím. Možná se i negativně překvapím. Ale cílem roku 2022 pro vás, pane, bude nechat věci, život takový, jaký je, plynout. Protože s Bláznem je to příslib, čeká tě nové dobrodružství. Nech se tím vším zaplavit. Nezaplavuj se stresem, nezaplavuj se nějakými starostmi, kde dopluješ. Užívej si cestu. Takže já, panenky, pro nás vnímám rok 2022. Celkem hodně zajímavý. Takže připravte se na zajímavou jízdu, protože přiznám se, že já jsem pana a už nějakým způsobem se učím nechat ty věci opravdu plynout. Nechat, ať vesmír někdy opravdu dělá svou práci. Ale pro mě to taky bude výzva v roce 2022 a já se na to upřímně opravdu těším. Takže, pane, zůstaňte v klidu. Nevíte, kam vás ten život díky Bláznovi může dovést. Podíváme se na vztahy. Podíváme se na panenky, které jsou ve vztahu a panenky, které jsou nezadané singles. Tak, panenky ve vztahu.
milenky, které jsou ve vztahu. Já cítím jednu zásadní věc, že v roce 2022 vy si projdete, nechci říkat ani tak krizi, ale zábavné období to úplně nebude. A vy, panenky, které jste ve vztahu, já cítím, že jakoby přichází do vašeho života. Řekněme hodně střízlivý přístup, střízlivé pohledy do těch vašich mezilidských vazeb. Ať už se jedná o partnera, nebo ať už se jedná, řekněme, o někoho jiného, s kým ty vazby máte, tak já cítím, že mnohé věci budou naprosto úplně jinak. Já tady totiž cítím, že... A já tady totiž hodně významně cítím v té první hromádce, že věci naberou ten správný směr. Protože vy, jak máte výzvu, panenky, blázen, to jsou opravdu překvapení. To jsou změny plánu. To je vlastně v podstatě osud, který lehce mění figurky a mění pravidla hry. A vy se budete muset přizpůsobovat. Takže i v rámci těch vztahů vás tady čeká opravdu jakési vystřízlivění. V mezilidských nebo rodinných vztazích tam se ujasní vaše postavení. Jako byste se nechtěli, řekněme, opíjet a nějakou vizí, nebo řekněme tím, jak to v té rodině vypadá. Já tady prostě citelně vnímám, že jakoby přestanete, jakoby vystřízlivíte a uvidíte ty vazby úplně jinak. A tam se bude taky hodně sázet na to, jak uvidí tito lidé vás, protože i oni nějakým způsobem vystřízliví a uvidí vás v tom světle, v jakém jste měli být viděni celou tu dobu. To, co vnímám, je, že tohle je rok pro vás, kdy, řekněme, vaši partneři nebo ti lidi okolo vás uvidí ve vás tu osobní sílu, uvidí vaše proměny a vlastně vystřízliví nějakých nereálných očekávání na vaši osobu. To znamená, že tohle je rok nenaplněných očekávání vůči druhým lidem. Nemám pocit, že byste to měli odstrpět vy, ale mám pocit, jako by to měli odstrpět, řekněme, ti druzí lidi, ve smyslu konečně vidím pravdu. Protože lidi okolo vás mají na vás velmi nereálná očekávání. A v roce 2022 těmto lidem dojde, co skutečně mohou od vás očekávat. Ale i vám dojde, co můžete pro tyto lidi udělat a co je skutečně nereálné. Takže tohle bude takový hodně střízlivý rok. Tohle já nemůžu dělat a tohle nebudu dělat. Stejně jako ty lidi se budou uvědomovat, tohle ona nedokáže, nebo tohle on nedokáže. Není to prostě reálné. Protože tohle je rok, kdy se budou lámat nějaké, řekněme, očekávání právě od vás. A vy těmto lidem ukážete, že tohle třeba není ve vašem popisu práce. Já to vůbec nevnímám negativně, ale prostě cítím, že tady je čas, aby někteří lidi viděli, že některé věci pro ně prostě dělat nemůžete. Někdy největší pomoc je, když tomu člověku prostě nepomůžete. A ty lidi to může, řekněme, i šokovat. Ty lidi může opravdu překvapit, že s tebou jsem počítal, nebo od tebe jsem očekával tohle nebo ABCD. A vy si uvědomíte, že některé věci opravdu dělat nemusíte, abyste měli nějaký respekt, měli nějakou úctu nebo měli nějaké postavení. Takže mnoho lidí velmi rychle v roce 2022 vystřízliví, co od vás očekává. A hodně lidem dojde, že od vás to očekávat nemůžou. Ne proto, že byste to nemohli dát. Vy jste právě to znamení, které může dát kdykoliv. A vždy je připraveno nějakým způsobem opravdu dávat. Ale nastává jakási, řekněme, rovnováha, kdy vy se nebudete ospravedlňovat, jestli tohle zvládnete nebo tohle ne. Protože není to v souladu s vaším úkolem duše. Je mi to líto,
ale já si myslím, že to je nejlepší, co se vám může skutečně stát. A mnoho lidí skutečně vystřízliví, s tou si nebudu zahrávat, nebo s tím se nebudu zahrávat. Od téhle, řekněme, už pomoc čekat nebudu. Nebo od téhle nějakou službu už čekat třeba nebudu. Protože všechno vychází tak, že jste dozrali do nějakého stupně uvědomění, kdy víte, že služba není jen služba, jakoby být otrok a dávat. Ale služba je forma nějakého poslání a vy si uvědomíte, kde leží vaše skutečné hranice. Odsaď, pocaď. Takže já spíš vnímám rok 2022 jako vystřízlivění pro ty ostatní, než jakoby pro vás. Vy v tom máte naprosto jasno. Ale teď se všechno opravdu aktuálně, se teď všechno formuje. Více formovat se to bude v roce 2022, kdy ty lidi můžete zásadně překvapovat. A mám pocit, že to je jen a jen dobře. Tak. Panenky, které jsou nezadané v roce 2022. Tak, kartičky ukážeme. A já z těchto kartiček cítím, že tohle bude rok, kdy se budete hodně srovnávat. Hodně srovnávat. A protože to, co vnímám, je, že ať už jste zadané pany nebo nezadané, jedno se vám prostě neupře. Vy máte tendenci opravdu dávat ty rady. Vy máte tendenci být opravdu humanitními lidmi. To znamená, že máte nějaké cítění. Ale všeho s mírou, jak říkám, jak i zadané, tak i nezadané. A já tady hodně cítím, že budou tady skutečně lidi ve vašem okolí, kteří vás budou ještě stále zkoušet. Kolik toho vydržíte, kolik jste ochotní dát. A když to řeknu opravdu hodně upřímně, jak moc jste blbí dávat. Ale já cítím jednu věc, že vy v roce 2022 hodně narazíte. Dávejte si na to pozor, protože ve vás se opravdu bude hodně otevírat taková humanitní stránka, řekněme, být tím čestným člověkem, být a řekněme nápomocný. A vám to může opravdu přidat více stresu, nežli užitku, protože se najdete ve fázi, kdy nebudete stíhat, kdy se to bude hodně odrážet na vaší energetické úrovni, kdy se to bude odrážet na úrovni vaší harmonie. A já cítím, že vy dojdete do bodu taktéž, jako zadaní, odsaď, pocaď. To znamená, mnozí lidi se na vás napojí v roce 2022 a budou tady fungovat jako energetičtí upíry. Z jednoduchého důvodu. Oni vycítí vaši stránku, oni vycítí vaši humanitní stránku. Jenomže pro tyto lidi neexistují žádné limity. Je mi to líto. Ale tihle lidi vás nějakým způsobem opravdu neobdivují. Nebo nějakým způsobem si vás neváží. Oni jsou tady jenom proto, protože ví, že vy jste že máte velkou kapacitu. A dokud ta kapacita je otevřená, tak tito lidi neustále se na této kapacitě budou živit. Což vám dojde. Až toho na vás začne být hodně, až se vaše nálady budou hodně výrazně střídat, pochopíte, že takhle to dál nejde. Ať jste dobrými lidmi nebo ne, ať máte srdce na pravém místě, ať máte humanitní založení, vy si uvědomíte, ne. Prostě i já, jako dobrý člověk, mám své hranice. Je to vlastně v podstatě pro vás nezadané pane rok osobní transformace. To znamená, že budete mít více vlivu, ale více toho vlivu si budete prostě uvědomovat a začnete tu sílu nebo začnete ten vliv konečně nějakým způsobem dávat do nějaké rovnováhy. Ale mezi tím, než se tak stane, budete hodně vycucaní, hodně vysátí, protože, jak říkám, jsou lidé kolem vás, kteří znají přesně dobře vaši kapacitu a budou se živit na této kapacitě, dokud vy neuzavřete zdroj. Tak, panenky, buďme připravené. Půjdeme na práci.
Tak, panenky, v práci. Něco významného cítím i z těch panenek, o kterých jsem mluvila právě v té nezadané úrovni. Protože vy můžete být, řekněme, k té práci úplně odevzdaní. Vy můžete, řekněme, být perfektní a stoprocentní. Ale ať už jste zaměstnaní, anebo, řekněme, jdete svojí vlastní cestou, živností, podnikání, jakoukoliv cestou, tak cítím, že lidé kolem vás, nebo vaší, řekněme, nadřízení, je to vy proti oni. Zatímco vy jste dedikováni dávat ten nejlepší servis, myslíte to vážně, myslíte to stoprocentně. Vy se můžete v roce 2022 v té pracovní oblasti setkávat s nespolehlivostí. Ať už se bude jednat o vaše, řekněme, zaměstnání. A ti z vás, kteří jsou zaměstnaní, můžete vlastně cítit, řekněme, nespolehlivost těch vašich vedoucích. To znamená, že vy tady můžete mít jakékoliv námitky, jakékoliv chytré, trefné body, ale tito lidé vaše body můžou opravdu úplně ignorovat nebo, řekněme, odkládat řešení nějakých určitých problémů na pracoviště. Ale vy budete mít, řekněme, dobrou pointu. Tohle by se mělo zlepšit. Já vidím, že je tady problém, ale není to až tak tolik váš problém, jako, řekněme, těch lidí okolo vás, protože ti nebudou tak tolik schopni tyto věci řešit. Takže vás to může opravdu trápit. Vás to může, řekněme, hodit do úrovně, já nejsem důležitý, nebo můj názor není skutečně důležitý, že je přihlížen. A to vás může výrazně opravdu trápit a zasahovat do, řekněme, spokojenosti, protože vás mnohé ta práce může prostě bavit. Ale vás může trápit ignorace, nezodpovědnost a nespolehlivost těch ostatních lidí kolem vás. Ti, kteří jste, řekněme, ve svých oborech, šli jste svojí vlastní cestou. Vy můžete být stoprocentní ve svých službách, ve svém servisu. Ale cítím, že ten rok 2022 bude vypadat asi takto. A vy budete mít, řekněme, domluvanou klientelu, termínky, všechno bude úplně v naprostém pořádku, ale může se stávat, že vlastně ta kolektivita nebude spolehlivá. To znamená, že mnozí nedodrží dohody, mnozí nedodrží termíny a vás to může výrazně opravdu iritovat. Jakoby může to odrazit, řekněme, sebevědomí v té vaší práci. Dělám něco špatně, nebo je konkurence mnohem lepší, nebo co je se mnou jakoby blbě. Ale jak říkám, není to ani tak váš problém, ale zrovna ten sektor, řekněme, těch lidí oproti vám, mi přijde hodně rozházený. Jak říkám, nespolehlivost, mnoho zakázek taky, řekněme, nebylo dodrženo. Mám sjednané mnoho klientů, ale mnoho klientů nepřišlo na tu moji službu nebo na ten můj servis. A vás to může výrazně prostě trápit, protože vy jste připraveni dávat tu službu. Takže v té oblasti práce vnímám to jakoby opravdu náhle zvraty štěstí a náhle zvraty opravdu, řekněme, výkyvu toho štěstí dolů. Ale jak říkám, nemá to s vámi co společného, spíše cítím, že nespolehlivost je na té druhé straně a nemá to co společného s kvalitou vašich služeb. Kdo si bude chtít, si za vámi přijde. Kdo bude hledat kvantitu oproti kvalitě, ten půjde prostě jinou cestou. Ale jak říkám, já to tady prostě cítím, že vás může výrazně trápit, řekněme, omezení klientů nebo, řekněme, ignorace ze strany těch nadřízených. Ty nevidíš ten problém, ale přitom já ho vidím skvěle. Takže, jak říkám, celý ten rok 2022 bude neměj, nesnaž se mít všechny ten život prostě pod kontrolou. Jakoby přijmi ty změny, přijmi ty šoky, přijmi ty výzvy, protože vy se v tomhle roku 2022 naučíte vlastně jít s proudem namísto proti tomu, nebo namísto se vyhnutí tomu proudu. Vy se naučíte jít s proudem.
půjdeme na osobní vývoj v roku 2022. Tak, osobní vývoj panen v roce 2022. Jak říkám, bude to hodně nahoupat se. Opravdu připravte se, že v jedné chvíli vy se budete cítit opravdu naplnění a v druhé chvíli ztratíte absolutní směr, absolutní motivace. To znamená, jeden den jsem opravdu energetická, cítím poslání, druhý den jsem absolutně vysátá, život mi nebaví, nevidím světlo na konci tunelu. A takhle se to bude v roce 2022 skutečně jakoby odrážet. Ale jak říkám, ta vaše největší výzva je zachovat si víru. Ať se děje v tom životě, co se děje v roce 2022. Výkyvy nahoru a dolů. Vy si máte zachovat optimistickou víru. Protože vás to učí nebýt, řekněme, pánem situace pokaždé. Ale naučit se, řekněme, některé věci nechat jít, tak se mi to prostě děje, tak se z toho nezblázním. Ale jak říkám, tohle je hodně zásadní energie, protože ono vás to opravdu míří k těm proměnám. Takže nenechat se vykolejit, ale věřte, že uvidíte světlo na konci tunelu, ať se děje cokoliv. Závěrečná zpráva, kterou tady pro panenky mám. Čas se krátí. Začněte dělat to, co jste vždycky chtěli dělat. Jeďte tam, kde jste chtěli jet. Řekněte někomu, že ho máte rádi. Začněte být proaktivní, protože já tady výrazně cítím jednu zásadní věc. V tom roce 2022, a je to hodně dlouhodobá zpráva, které tady pro panenky mám, jako by mi něco říkalo, začněte v roce 2022 být aktivní. Dělejte, konejte, mluvte, jednejte, prožívejte, protože v následujících letech v roce 2022 mnohé ty věci nemusíte úplně splnit. A kdo ví, kdy se k ním dostanete. A já tady cítím, abyste opravdu v tom stáří skutečně nelitovali toho promarněného času. Takže snažte se být v tom roce 2022 co nejvíc aktivní. Konejte, dělejte, žijte, milujte se, pijte, dělejte cokoliv. Ale, jak říkám, pokud je tady nějaká touha něco udělat, udělejte to. Protože já s tou poslední kartičkou vnímám, že nemusíte se k tomu dostat. A můžete potom jenom zbytečně litovat. Dokud můžeš, tak konej. Protože můžou přijít časy, kdy budeš chtít a nebudeš moc. Vítám rybky u okénka pro rok 2022. A my se podíváme, jaká bude největší výzva v roce 2022. Tak ryby. Vaše osobní karta pro rok 2022 rybky je karta vůz. Tak,
Já si ani tolik nemyslím, Rybky, že pro mnohé z vás to bude výzva, ale spíš poznání. Protože pokud jste jakkoliv, řekněme, unikátní nebo něčím prostě zvláštní, pro mnohé z vás, co cítím, je opravdu vyjít z nějaké komfortní zóny, ukázat tomu světu, kdo já skutečně jsem. To znamená, ano, já mám prostě takové kvality, já mám takové slabosti, ale tohle mě dělá mým kompletním celkem. Pro mnohé z vás to nebude problém, protože vy už v této energii jakoby žijete. A rok 2022 bude spíš takovým pro vás potvrzením přiblížit se nebo dokonce zlepšit, řekněme, tu vaši identitu nebo vaši osobnost. Ale pro mnohé, kteří, řekněme, žijí ve stínu, žijí ve lži, nebo se něčeho, řekněme, obávají, to bude vlastně ta výzva, protože vás to bude nutit k osobnímu vývoji. No a co, že jsem taková? No a co, že mám tohle? No a co, že jsem prostě, řekněme, takový nebo onaký? To je úplně jedno, ke komu se hlásíte, jak vypadáte, nebo k čemu, nebo v co věříte. Jak říkám, pro mnohé to bude vlastně kontinuitní výzva, pokračování, zlepšování. Já více ukazuju důvěru světu a nemám problém nějakým způsobem se obhájit. Ale pro mnohé, kteří, řekněme, ještě stále něco potlačují, skrývají, to může být, řekněme, výzva. Protože vás to bude nutit ukázat, kdo skutečně jsem, bez lži, bez nějaké formy přetvářky, bez nějaké formy masky a skrývání, kdo skutečně jste. Žijete jenom jednou. A nejlepší roli, kterou si můžete vzít, je vaše vlastní já. Všechny role už jsou dávno zadané. Jedině, koho můžete hrát, jste vy. Pokud něco stále skrýváte, budou tady různá odhalení. Budou tady nutné transformace, které vás mají postavit. Ano, to jsem já. Já se jmenuji takhle, jsem tohle a vyznávám tohle a vypadám takto. Takže, jak říkám, pro mnohé tohle není úplně jakoby výzva, ale spíš je to jenom kontinuita toho, kdy, řekněme, se budete více přibližovat tomu vašemu vlastnímu já. Ale pro mnohé, kteří stále něco tají nebo stále ještě nevyšli z nějakých určitých masek, budou nuceni se postavit, konfrontovat v podstatě sami sebe. Takže to, co cítím, že mnohé věci můžou plavat na povrch, což může silně působit na tu vaši identitu. Jak říkám, pocit nějakého strachu, pocit nějakého zostuzení nebo něco takového. Něco tam může opravdu přijít. Z jakéhokoliv zdroje, to je úplně jedno. Ale to, co cítím, je, že vy máte ukázat. Já jsem prostě takový, já si tady prostě pluju, já si prostě věřím tomuhle. Ale mě v podstatě na těch vašich názorech nebo na tom vašem plynutí vůbec nezáleží. Plyňte si, kolik chcete. Já si tady pluju. Já jsem to, kdo jsem. Ale ti, kteří se opravdu budou skrývat a neukážu úplně to skutečné já, tady cítím jakoby různá odhalení, kdy máte pocit viny a pak se k něčemu, řekněme, přiznáte. Takže rok 2022 bude hodně pro vás kontroverzní. Ne pro všechny. Jen pro některou část z vás. Je to jakoby, mám nějaké tajemství. Mám věci, o kterých třeba nemluvím. Ale ty věci, o kterých nemluvím, jsou pro mě velmi důležité, aby to nikdo nevěděl, nebo je to součástí mého osobního vývoje. Nestydím se za to, s kým skutečně jsem. Takže tyto témata můžete řešit jako největší výzvu. Půjdeme na vztahy. Zadaný a nezadané. Thank you.
zelené rybky v roce 2022. Tak, já tady cítím, že v roce 2022 budete muset hodně poupravit vaše mezilidské vazby. A je to z toho důvodu, že se budete muset, řekněme, chovat hodně správně. A vlastně dle vaší identity. To znamená, že, jak říkám, přijdou tady jisté otřesy, které vás donutí, řekněme, chovat se takovým a takovým způsobem vůči vašim polovičkám nebo vůči vašim nejbližším vazbám. Takže mnohé věci tady je poupravování a řekněme větší spravedlivost. To znamená, že ono se bude hodně v roce 2022 přiblížit a bude hodně přihlížet na to, jak se ke komu chováte. A jestli to je všude stejné. Jak říkám, není to o tom, že my musíme se ke každému chovat stejně, ale možná tady nedáváte úplně váhu těm správným lidem, nebo neignorujete, řekněme, ty lidi, které byste měli ignorovat. A ten rok 2022 bude právě taková velká realizace. To znamená, že vás to bude nutit poupravovat, řekněme, tu spravedlivost. Jak se ke komu chovám. A pomáhala jsem této osobě, nebo věnovala jsem jí více pozornosti. Takže tam pochopíte, kdo je váš skutečný přítel, kdo to s vámi myslel velmi dobře a kdo nikdy ne. Tam pochopíte, že všechno byla jenom vaše iluze, nebo že nic nebylo takové, jak se na první pohled zdálo. A vy na základě nějakých skutečností se začnete chovat úplně odlišně. Jako by vás to mělo hodit do pokory. A začnete se chovat odlišně vůči různým lidem. A přesně tak, jak si každý původně zasloužil. A ten rok 2022 vás tomu bude výrazně opravdu nutit. Pro vás je to v těch mezilidských vztazích hodně, řekněme, významný rok, protože tam cítím, ne každá ztráta je pro mě ztrátou. Také vnímám jednu věc, že mnozí z vás budete řešit i otázky bydlení, zlepšení životních podmínek, životního stylu. Můžete se na tom podílet právě s další osobou, ale jak říkám, je tady, řekněme, jisté opravy, jisté rekonstrukce v bytě, v domě, a nebo řekněme vylepšení nějakého zdravotního nebo finančního nebo materiálního vhledu ve vašem životě. Takže něco tam opravdu cítím, co si bude vyžadovat váš rozpočet, vaše výdaje, vaše finance, ale i vaše pozornost. Tak, teď se podíváme na rybky nezadané. Tak, já jsem vám vytáhla tyto kartičky, doufám, že to půjde vidět. Tak, a já tady cítím, že mnohé rybky, které nemají ještě nějakého stálého partnera. To je spíše takový rok, kdy se vám bude prezentovat hodně příležitostí. Necítím, jakoby, řekněme, nic vážného, ale budete mít, řekněme, příležitost, řekněme, mnoho se seznamovat. To znamená, tam s touhle si výjdu, s tím si výjdu, nic za to nedám a vlastně jakoby objevu. Takže vy se to tolik jakoby do stabilního vztahu hnát nebudete, ale bude to opravdu velká příležitost poznávat i jiné lidi. Mít tu šanci, řekněme, se seznamovat, scházet, randit. Ale jak říkám, zatím to cítím jakoby energii, kdy to úplně není, řekněme, myšleno úplně seriózně nebo vážně, ale budete více tomu právě otevření. Vy naopak můžete vypřitahovat velmi odlišný typ lidí, nebo začít vás přitahovat odlišný typ lidí. To znamená, že více z toho cítím, že jste mladší, můžete přitahovat starší, nebo se vám začnou líbit starší, jste světlý, může vás přitahovat tmavší lidi, exotičtější lidi. Ale jak říkám, cítím tam velký jakoby rozdíl, proč ne? Jakoby jste tomu hodně, nebo budete tomu hodně otevření. Ale i ti lidi, i ty odlišné lidi budete výrazně opravdu přitahovat. Takže
a rok 2022 pro té rybky nezadané opravdu přeje seznamování s různými, zvláštními, rozdílnými, ale i exotickými lidmi, kteří k vám budou neskutečně přitahováni, ale stejně tak i vy můžete najít nějaké určité zalíbení v odlišnosti. Podíváme se na práci. Tak, to jsou vaše kartičky pro příležitosti a práce. Tak, co cítím z těchto kartiček? Já mám takový pocit, že některé rybky budou mít velkou příležitost, řekněme, prorazit, co se týče, řekněme, vašeho oboru. Nebo konkrétně vás. Jakoby si vás někdo měl všimnout a řekněme, vám udělat nějakou reklamu. Nebo, řekněme, propagovat. Ale vnímám to opravdu na základě spolupráce. Já jsem si tě všiml, máš nějaký potenciál a řekněme, můžete se nějakým způsobem prostě proslavit, nebo proslavit i své služby, nebo proslavit cokoliv, co tady děláte. Takže, jak říkám, cítím tam lehce jakoby proslavení, ale to, co spíše cítím, je, že tyhle příležitosti budete jakoby významně řešit. Ale jednu negativní věc tady vidím, že tyhle věci, některé věci v té oblasti práce vás můžou hodně zklamat. To znamená, že vás tady může opravdu někdo napálit, nebo řekněme, budete vkládat velké očekávání do něčeho, co může začít dobře. Jak říkám, cítím tam velkou příležitost. Já jsem si tě všimla, hele, pojď uděláme nějakou spolupráci, vyzdvihnu tvoje kvality, udělám tě prostě slavným, nebo proslavím tvoje služby, nebo cokoliv tady prostě děláte. Ale jak říkám, ono to může fungovat jenom krátkou chvíli a tohle nemusí úplně fungovat. Takže dávala bych si lehce pozor, protože ta příležitost, já tady hodně cítím, vy jste v energii, kdy máte ukázat své kvality, nebát se za svoji unikátnost. Ale asi bych si tady dobře vybírala, s kým navážete, řekněme, spolupráci. Nebo komu, řekněme, dáte nějaké svolení k propagaci citlivých údajů, vašich materiálů, nebo něco prostě takového. Protože, jak říkám, tady ta příležitost je, ale vybírejte si správně, protože můžete být opravdu napáleni. A vás to velmi mrze, že jste někomu důvěrovali. A v podstatě z toho jakoby zešlo, nebo nebylo to úplně upřímné. Takže dávejte si třeba pozor na umělci, kreativní lidi, dávejte si třeba pozor na umělecké práva, autorské práva, nebo cokoliv, protože cítím, že budete potom hodně naštvaní. Tak, podíváme se na osobní vývoj. Za přerušení a osobní vývoj v roce 2022 vás skutečně donutí a řekněme k různým odhalením. Já si nemůžu pomoct, ale je to opravdu silná energie, kdy řekněme přestanete se skrývat za to, kdo jste, jak ty věci prostě v životě máte a vyjde z vás opravdu ta skutečná podstata.
Možná i cítím, že mnozí z vás budou právě oslavovat konečně a vidím tě v tom pravém světle a vlastně oceňuju tvoji upřímnost nebo oceňuju to, že jsi prostě něčím zvláštním. Ať už to budou vaše názory, ať už to bude smysl projevu nebo řekněme celkově ta vaše identita. Takže možná budete zpočátku, řekněme, takový jako zastrašení, ale dojdete opravdu k úplnému poznání toho, že ukázat světu, kdo skutečně jste, není hrozba a není to žádná slabost. Mnozí z vás půjdou tou vaší cestou a budou oslavovat, řekněme, nějaké určité rozdílnosti nebo vaše názory. A vlastně budou více oceňovat tu vaši upřímnější, vyzrálejší část, než máte možná teďka pochybnosti, nebo řekněme domněnky, možná mi takového nepřijmou, nebo možná mi takovou nepřijmou, možná mi za mou minulost, řekněme, odsoudí, nebo za to, co jsem prostě neřekla, nebo neřekl. Ale, jak říkám, najdete mnoho, řekněme, fanoušků pro to, jakými skutečně jste. Nebudu vás tolik, řekněme, kritizovat, nebo nesmetou vás, ba naopak budou to oslavovat. Takže tohle je váš osobní vývoj v roce 2022 ryby. A já se tímto loučím, uzavírám celý horoskop a já budu nám všem přát, aby rok 2022 nebyl ani tolik výzva, ale spíše příležitost k tomu, abychom rostli, abychom znovu milovali, objevovali naše talenty a šli cestou pravdy.